A jak jste se dneska vyspali vy? Spánková paralýza není nespavost či zlé snění. Probíhá v době, kdy je člověk blízko hranice mezi spánkem a bděním, ve kterém nedokáže vůlí plně ovládat příčně pruhované svalstvo. Třeba svaly na rukou, nohou, ale ani hlasivky. Při paralýze prožívá hrůzu. Je strnulý, takzvaně připoutaný k posteli bez možnosti útěku a přetnutí prožitku. Mohou se objevit záškuby těla, máchání rukama, sténání nebo i halucinace. Spánková paralýza se pojí s úzkostnými stavy. Jasně, že stresu člověk úplně neporučí, je ale dobré se zaměřit na své rituály před spaním, které ti pomohou se naladit a uklidnit. Například krátké cvičení, meditace, no a nebo čtení. Horory mají v tuhle chvíli ale stopku a spolu s ní mají alkohol, kafe a velký těžký jídla. Informovanost je základ úspěchu. Vědět, že něco jako spánková paralýza existuje a že je to dokonce velmi obvyklý zážitek, ti pomůže se uklidnit. A nebát se jít spát.